Jo, děkuju. To takový rychlo kostým. Dívej, tohle je zdobený okno do kláštera, tady jsem. Takže je potřeba to natřít tady z téhle strany, jo? Jsi ta Aneška? Ne, já jsem jenom taková žena středověká. To je můj manžel, Přemysl Otakar. Pěkný, že? To byl. A Aneška už neměla ženicha. Nevdala se. Tak, tady to máš. A tady dostaneš ty lístečky. Jo, a učíkej tam na tam tomu disku. Ček. Mála, prostě takhle poběžíte mezi těma stromečkama. Takže jste dvě. První. Tak, která chce být navigátorka, která chce být Aneška. Takže natoč se doprava takhle, abys byla čelem, abys rovně. A rovně. Že? Tak děkujeme. Jo, ahoj. Pozdrav, ahoj. Jo, co si dává takhle na ruku? Opas. Ne, ne. Ale to říkal, tak to neříkal, nebo říkal? Obvaz to se neříkal. Obvaz to říkal, obvaz to říkal. Kolo? Ty už máš. Jo, jsem pojď to jdem. No, neříkaj to teď. No, jo, dva, tři. Kámo. A teď na levo, nahoře, na levo. Pořádně, dej. No, a vážo, výborně. Dobrý Ninuš. To kámo. Výborně, tak to bude dost rychlý. Mám si ty menší, jo? Ta velká to rozbíjí. Dobrý! Dobrý. Pěkně, Vojťásk. Dobrý. Tak, hele, jste moc šikovní a dostanete každý jeden stavební kámen. A tam budete stavět ten klášter. A máte penízky, to jste tam i duchoňový pro penízky. Nechce ještě hodit. Tak, pamatuješ si všecky? Jo. Jo? Tak super. Tak.
No, jakože pár lidí to dělá. Tam se mohli dostat i kněží, kteří byli vesnického selského původu. Máme tam množství různých polí, které kdysi byly rozdělené do dvou kategorií. Smiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Psal se rok 863. Jak ten čas nesmírně letí, na věčnosti však nehybně stojí, tam se i dávné rány stojí. Nebrepte zbytečné řeči, ovšem, že čas všechno léčí. O tom vám chceme vyprávět. Nutno však ohlédnout se zpět. Opakuji. Psal se rok 863. Přišli k nám dva svatí bratři. Konstantin byl mladší, pro znalost cizích řečí a mnoha moudrých slov všichni mu říkali filozof. Starší bratr Michal pod tíhou povinností vzdychal. Poznal, jak poddaní těžce žijí, když byl vladařem provincii. On nechtěl v lesku světa žít, zatoužil v samotě se skrýt. Odešel do kláštera. To všem nebylo včera a dostal jméno Metoděj. Za to mu velkou chválu vzdej. Tehdy však ještě neměli autodopravu, na koních přijeli na Velkou Moravu. Poslyšme tedy s úctou a plaše ten její dávný hlas. Stopujme s láskou minulý čas. Bratře ze všech nejmilejší, chci ti říct, jak mě to těší, že mohu s tebou přebývat. Já jsem tomu velmi rád. Zde v tichu klášterních zdí společná modlitba krásně zní. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. A ním svou píseň do zpěvu, přijel jsem k tobě na návštěvu a nechce se mi odtud odejít. Zase budu muset ve světě žít. Konstantine, můj bratře drahý, když přece všechny naše snahy vedou k plnění vůle Boží. Přijměme proto vše, co na nás Pán Boží. Souhlasím. Amen. Má předtud asi plamen. Bůh budiš pochválen, ať už se co chce stane. Jsme poslové knížete Rostislava. Budiš mu čest a sláva, jakož i vašemu císaři. Ať se mu dobře daří,
mládí i ve stáří. Nestrácí zbytečně mnoho slov. Je tu kněz jménem filozof? To jsem já. Odkud jdete? Spěcháme za tebou rychlostí, omaře. Neseme poselství od tvého císaře. Už je mi neblaze. Mám přes ducha, šeptá mi do ucha, že ztrácíme plášťový klid. Ano, ano, musíme odejít. Ty však bratře smíš se mnou jít. Na Velkou Moravu. Hlásat tam Pána Krista. A je ta zpráva jistá. Musíme část velké družiny, která podle rodiny dny a týdny putovala, aby s prosbou pro císaře o holandské kněze bohaté dary odevzdala. Jako máte hlavní sídlo Mladé řece a Žitna, my na Moravě máme zas Velehrad. Už jste něco slyšeli o Kristu našem pánu? Ano, že otvíravě spál se brála. Cizinci neznaný naší řeči, marně křížek lečí. Ve který velika se popřít dal, ale polonskou duši má dal. Víš, co obsahuje tento list? My neumíme číst. Jaký je váš lid? Miluje práci a klid. V bitvě ho nebolí ramena, ale neznáme písmena. Proto číst nikdo neumí. Ovšem, to se rozumí. Co pak nám nemůžeš písmena dát, byť máme po nich přímo hlad? Přijdu s bratrem velice rád na ten váš krásný Velehrad. Až pro vaše syny rodné, vymyslíme písmo hodné. My na Velehrad pospíšíme, tvůj příslib knížeti vyřídíme. Naše družina zůstane v Cařihradě, aby ti byla po poradě ve všem, co vědět chceš, nežli se na Velehrad rozjedeš. Ta moje předtucha mne nesklamá. Nevěstila nic zlého. Klášterní samotu mi vzala. Pamatuj, že na zemi není nic tvého. Ani klášterní samota tu není jistá. Máš pravdu, bratřičku. Půjdeme hlásat Krista. To jen tak na chviličku, jak z mraku blesk udeřil na mne starý stesk. Já na Velehrad odejdu velmi rád. Budeme spolu. Radosné i bolu. Na Velké Moravě veliký jásot byl, když vítali z dlouhé cesty dva věrozvěsty. Přijeli s družinou, moravskou i byzantskou, v ní mnoho kněží, spočítat lze je stěží. Vpředu filozof v knižském rouše řídí krásného bělouše. Za ním Metoděj na hnědáku se podobá lehkému ptáku, který přilétá se vzácným darem, s písní a duševním jarem. Když přišla zpráva o jejich příchodu na Velký Velehrad, kníže Rostislav je přivítal velmi rád. Vítejte, vzácní hosté, přijměte pohoštění prosté, jak je zvykem vaší zemi, vítáme vás lidi všemi, vašimi modrými vlasy vyjdeme všichni spásy, protože jsem vás povolal, aby nás Bůh na milost vzal. Ve jménu Pána Ježíše Krista, ve kterém je naše spása jistá. Než v této zemi nikdy není svár. Nesem ti, kníže, vzácný dar. Jsou to ostatky mučedníka papeže, jež drží v nebi otěže za ty, kdo ho vzývají. A jak ho nazývají? Papež Kliment I. byl umučen, utopen v Černém moři. Proto tak láskou hoří pomáhat všem, kdo bolest snáší. Jeho přímluva smutek plaší. Zde, milý kníže Rostislave, je slovo Boží pravé, před kterým duše klečí. Je přeloženo do vaší řeči. Čtení je pro nás těžká věda. Je k němu přiložena abeceda. Vypadá to jako nožky pavouky. Čtení se mládež brzy naučí. Když Rostislav pořádal oslavu, pozval českého knížete na Velkou Moravu. To už Moravané většinou byli křesťané,
sami u stolu podovali, pohanou jídlo na zem podávali. Jsem český kníže Boživoj a služebníků mám doma celý roj. Zde však v cizím kraji mi jídlo na zem dají. Seděl s nám proto u podnoží, že spohal a my děti boží. Já však chci také křesťanem být, nevím však, jak to zařídit. Nastav uši k dobré radě, pobuď zde na Velehradě, mě poučí tě, co je víra a že křtem hříchy stírá. Mám své vady, mám i klady, uposlechnu té tvé rady. Chci být také křesťanem, hned teď půjdu za knězem. Nevím ale, kde ho vyhledat. Ukážu ti to rád. Půjdem s tebou, milý kníže, když přivede tě to kvíře. Jak řekli, tak učinili. Nevím, jak dlouho byl kníže na Velehradě. Až mu vyrostly vousy na bradě. Děvče, drž ten zobák svůj, o vážných věcech nežertuj. Tak už se nezlob na mě. Boživoj se vrátil do své země. Slíbil manželce Ludmile, své paní Přemilé, že ona také bude poučena a brzy také pokřtěna. Metoděj a filozof úspěšně hlásali Krista. Měli však i nepřátelé a ti měli prolhaná ústa. I v rámci církve se najdou jídáši, kteří jsou plni závisti, úspěchy jiných nesnáší. Žalovali u papeže velké bludy jako věže, prý ti bratři hlásají. Ty své bludy trousí všudy, žalmy slovansky jen zpívají. Putují bratři po druhé do Říma, papež je přátelsky objímá. Metoděj doposud knězem není, obdržel od papeže kněžské svěcení. Papež se ujistil, že jejich víra je čistá. Směli dál slovansky hlásat věřícím Krista. Z jejich slov září síla velkého božího díla. Na hlavě staršího bratra Mitra se skvěje papež jmenoval arcibiskupem Metoděje. Jenže bohužel filozof v Římě ochořel. Zatoužil po řeholním šatě a žít či zemřít chce svatě. A nazvali ho Cyrilem. Pak už nespatřil naši zem. Buď s Bohem, drahý Metoději. Vidíš, celý se až chvějí. Už se na této zemi nespatříme. Spatříme se v nebi. Ano, to víme. Spatříme se v nebe zbrádě. Nežili jsme přece v laně. Nebudeme spolu lámat chleba. Modli se za mne, bude toho třeba. Ať mě nešálí nepřátel řeči klame. Budiš ti na cestu anděl dám, ať se vše stane, jak chce pán. Pozdravuj ode mne Moravany, dál jim otvírej nebe zbrádě. Ať tento dobrý lid může jen v míru žít. Budu se vracet přes Panony, tam naši věřící také žijí. Bůh tě doprovázej. Jen stručně vám vypovíme, co o svatých bratřích víme. Návrat Metoděje nebyl hladký, když putoval domů zpátky. Z Panonie byl unesen, do Řezna v Němcích zavlečen. Tam dán krutě do vězení, větší zločin nad to není. Uplynuli 4 roky, než vyšel z chladných stěn. Papež učinil příslušné kroky, Metoděj byl propuštěn. Žil pak mezi Moravany, než mu zazvonili hrany. V roce 885 řekl naposled několik vět. Svolal církevní poradu a tázal se jich na radu. Zdali má otcovské něze Gorazda, schopného kněze, dát jim místo sebe, nechť on je dál vede. Na to zvědavá jsem, co zatím bylo s Cyrilem. Za únorového večera odešel Cyril navždy z kláštera, a to rovnou do nebe. Tam ho už nic nezebe. Nebuď prostořeká,
i na tebe smrt čeká. Bylo to v roce 869, kdy směl už Cyril s anděli 5 Bohu chvály zpívat a na svatou panu se dívat. I když Bůh byl na Moravě ctěn, Gorazd byl s kněžími vyhoštěn. Protože Rostislav byl poražen, vládl teď synovec Svatopluk. No to byl darebný kluk, co ten do toho leze? Měl raději německé kněze. Slovanskou bohoslužbu zakázal. Německým kněžím do noty hrál. To Gorazd, ten byl prima. Nešel si stěžovat do Říma, rozeslal učedníky do různých zemí, bratřil se rád se Slovany všemi. I přinášeli slovo Boží cennější než zlaté zboží. Tak pracovali ze všech sil, jak metodě jim kdysi uložil. Pěkně pěstoval úrodu Boží, vždyť jednou z ní účty složí. To vyúčtování už dávno odevzdal a Bůh mu za ně nebe dal. Co chcete o tom vidět více, zeptejte se některého strýce anebo své tetky, popřípadě ve škole katechetky. Konstantin Cyril filozof byl narozen roku 827. Konstantin Cyril filozof zemřel roku 869. Přimlouvej se za nás. Metoděj, narozen neznámo kdy. Přimlouvej se za náš národ. Metoděj zemřel roku 885. Oslavujme Boha a jeho svaté. Aleluja, aleluja, aleluja.